V sobotu 28. února proběhne ve Slatněnech další kolo zimního jezdeckého poháru z Přežení. A my jsme se proto zajeli zeptat ředitele Národního hřebčína Kladruby, pana Jiřího Machka, jak bude vypadat přesně program těchto závodů. Dobrý den. Dobrý den. Tak my se na závody už těšíme. Program bude takový, že závody začnou v 10 hodin v sobotu. Já mohu prozradit už, kolik je přihlášeno střežení, jejich necelých 50, nebo respektive přesně 46. A ty kategorie jsou, jako téměř jako vždy, to znamená soutěž Pony, tam máme přihlášeny 4 střežení, potom soutěž Jedno střeží, do této soutěže je přihlášeno 18 spřežení. Pak soutěž dvojspřeží, tam je přihlášeno 15 spřežení a samozřejmě vrcholem by měla být královská disciplína, to znamená soutěž střeží a tam je přihlášeno 9 spřežení a k tomu mohu říci, že samozřejmě mezi těmi devíti jsou i naši domácí jezdci, to znamená Jiří a Radek Nesvačilovi. 9 to je opravdu nádherný počet. Jak se právě zájem o účast na těchto závodech projevil v zařazení těchto závodů do zimního jezdeckého poháru? Tak musím kvitovat s povděkem, že vzniknul tento, tento pohár, protože my se svými čtyřspřežími spíše preferujeme tu, venkovní sezónu, takže až tolik naším cílem není se účastnit halových závodů, nicméně tento, tento seriál závodů mohu říct, že nám vyhovuje a rádi se zúčastníme. Kdo ve čtyřkách bude patřit mezi ty největší konkurenty? Tak to je strašně těžký říct, ale samozřejmě my se nikdy netajíme těma nejvyššíma ambicemi, to znamená těma ambicema vždycky v té soutěži zvítězit. Bude mít Národní hřebčín své zastoupení také v těch nižších kategoriích, v jedničkách, ve dvojkách? Tak v soutěži jednostřeží bude za Národní hřebčín startovat paní inženýrka Kateřina Nojmanová. Jak bude vypadat celá skladba toho denního programu? V kolik hodin by měli návštěvníci přijít, když by právě chtěli vidět ty hlavní vrcholiny? Tak ono samozřejmě je trošku těžké dopředu vždycky odhadnout ten posun v průběhu těch závodů. Jak už jsem řekl, začátek je v 10 hodin a samozřejmě ta jakoby nejatraktivnější disciplína, to znamená soutěž, když až na konec, a ta, takový ten předpoklad je takový, že by, ta, že by vlastně celý ten den mohl končit kolem 16. hodiny nebo tak o půl pátý, takže respektive vlastně až odpoledne by měly být ty atraktivnější soutěže dvojspřeží, čtyřspřeží. Jaké ambice mají vaši vozatelé v rámci celého seriálu? E, tak to už bych se trošku opakoval. My samozřejmě se nezúčastníme všech základních kol, tudíž v tom máme trošku určitý handicap ve sbírání bodů do finále. Nicméně samozřejmě, jak už jsem říkal, my chceme být vždycky nejlepší. Když už se bavíme o Slatňanech, co zajímavého další se chystá právě v této části spadající pod národní řepčín? Tak když mluvíme o Slatinanech, tak je taková zajímavost, že v letošním roce slavíme 70 let hřebčí na Slatíjany, respektive 70 let chovu vraníka starokladubského koně ve Slatinanech, protože v roce 1945, bylo to v srpnu, tak pan profesor Bílek v rámci regenerace této barevné varianty starokladubského koně, tak právě to regenerující stádo přemístil z průhonic právě do Slatinian, protože v tom roce byly tyto bývalé zámecké stáje volné a tak vlastně začala se psát historie chovu vraníka právě ve My se tady budeme těšit do Slatiňan, Samozřejmě v první řadě zveme na halové závody ve Spřežení 28. února, takže všichni doražte osobně. Podrobnosti případně najdete na stránkách Národního hřebčína a nebo případně na www.jezdeckýpohár.cz. Každopádně my si s panem Machkem budeme povídat také o novinkách přímo v Kladrubech nad Labem, takže sledujte dál Equity TV, protože brzy přineseme další podrobnosti.